Čaute lidi, tady je Filmmaster. Zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát na naší možná první sérii. Jasně, že je to Minecraft. Předem bych se chtěl vyjádřit k tomu, že než přijdu nějaký ty jakože naolhovaný typci a říkal, no ty vole, to je píčus ty vole, co to hraje kurva, to je hra pro děcka ty vole, Minecraft to je jakože dětský svět ty vole, to nemůže být pravda, minus odběr ty vole, dislike všechno. Ne, kurva, vždyť je to normální hra, já to budu brát seriózně, nebudu dělat píčoviny. Dobrý štip, dobře, píčoviny dělat budu, ale budu se to snažit hrát seriózně, vždyť je to hra jako každá jiná. Dobře, k tomu jsem se vyjádřil. Snad nebudou v komentářích nějaký píčoviny, který nebudu zase muset řešit. Doufám, že se vám snad bude líbit i můj komentář nebo něco prostě takovýto. A jdeme na to. Takže, náš svět se bude jmenovat nějak originálně. Ano. Filmmaster, jo, to je originální. Dobře, ne. A to je jedno, jdem hrát. Tak jo, určitě tu hru znáte, ale znám i lidi, kteří jakože to ani nehráli, ani jednou. Já vím, je to divný. Ale pro jistotu ještě řeknu, co to vůbec je. Takže, jste prostě kostičkový panáček v kostičkovém světě, že ano? Nikdo nezná cíl té hry? Absolutně ne. Prostě jenom víte, že tam přidávají nové a nové věci, aby to vypadalo reálnější. Ale prostě se snažíte mít co nejlepší věci. Postavit si nejlepší barák. Vzít si diamanty, bedrock, prostě všechno. A tady? Už máme svůj vlastní svět. Jo. Takže začneme tím. Můžete kopat, že ano? Jo, překvapivě. Ano, všichni, myslím, že to všichni znáte. Nebudu to muset vysvětlovat všechno, že ne? Dobře, že ne. Ach jo. Tak jo, jdem na to. Já vím, velice záživné. Kopeme dřevo. Oh yeah. Ne, dělám si píšu. Zabavnější to bude potom. Tam byla slepice. A další slepice. Ty vole, hej, honem meč. Toho skinu si nevšímejte. Je vám to jasné? Co to kurva dělám? Do prdele! Já chci meč kurva, proč tady stavím loďku? Pojď. Slepičko v klidu. Neboj se mě, já si prdel. Chcípni. Dobře, zabiják slepic. Co dál? Uděláme si základní věc. To znamená krumpáč. Ano, uhodli jste. Hej, dobře vy. A teďka? Něco vykopat. Asi půjdeme. Jasně, kopej mečem, Phile, dobře ty. Ty vole. Zásadní pravidlo Minecraftu, nikdy nekopíte pod sebe, ale to bych nebyl já, že já, ano. No prdele, co dělám se svým životem? No to je jedno. Já chci kámen vyšuli brci, ty vole. Kurva. Oni mi tady, no dobrý už. Oni mi tady dají uhlí, no tak to si ze mě děláš. Nebudu říkat co, všichni víme. Pokud ne, jděte si to najít na Wikipedii. Jasně. Všechno dochází. Počkat, co jsem to chtěl, jo, tohle. Lepší. Jasně, dobře já. A máme lepší krumpáž, dámy a pánové, jej! Mám takový úspěch v Minecraftu, to jakože se moc nestává. Dobře, dělám si píču, je to tady skoro furt, ale nevadí. Zbíráme se to, neví z toho.
Dobře, už to nechám. Teďka mám trošku dilema. Uděláme si svůj baráček v další epizodě, tak to je jasný, že jo? Musím najít nějaký super místo. A teďka z čeho se ho dělám? Můžu ho udělat z hodně věcí. Třeba z kamene, nebo z cobblestoneu vlastní, no. Z tady toho, co mám po pravé straně. Z uhlí ho dělat nebudu, no taky bych mohl, ale nevadí. A nebo ze dřeva. Ze dřeva je to hezčí, a z kamene jakože máte ho dost. Ještě se nějak rozhodnu a v další epizodě vám určitě dám vědět. Tak, šikovně já. Takhle za BRK20 si umí jenom někdo. Jen pár vyvolných. Nedělám si píču. Jsem prostě idiot. Tak jdem na to. V dnešní epizodě, jo, nebude to moc zážený, já vím. Prostě to je jenom představení toho, co budu natáčet. Toho, co je v té hře. Toho, co budu dělat. Toho, že mi úplně uprdele. Počkat, teďka jsem ztratil, co jsem chtěl říct. Kurva, něco mi je uprdele, ale to je většina věcí, takže nevadí. Do prdele. Co jsem teďka chtěl udělat? Kurva. Určitě něco s tím, vole. Teďka nevím, absolutně, no to je jedno. Jdem prozkoumovat svět, určitě chci najít nějaký ty... Dobře, do prdele, kurva, proč vždycky nemůžu na něco přijít? Něco chci říct a... vůbec nasrat, vole, prostě statišnit. Ne, kurva. Prostě budem prozkoumávat svět. Takhle jsem to chtěl říct. Nevypírko. Budeme prozkoumávat svět a najít místo pro dům. Jo, už jsem si vzpomněl. Já vím. Jak jsem to mohl zapomenout. Jsem prostě... Vidíme. Semínka. Nebudeme to všichni hrotit. Zabiju si 3 ovce hnedka za začátku. Hej, pojď sem. Ty vole. Ani zabít ovci neumím. Je to poslední. To by utekla ségra. Dobře, chcípneš. Ne, neutekla, to si byla ty. Aha. Nevadí. A to ještě jednu jen tak pro zábavu. Jo, a už mám pár odběratelů, takže tím bych chtěl poděkovat, že jako mě aspoň trochu podporujou, nebo aspoň z lítosti, nebo čekají prostě co posedu příště, ale děkuju, že se snažíte aspoň mi udělat dobrou náladu. Pokud nic s ním nechcete vyhecovat, abych vydával lepší videa. Ano, ale už tam jakože minimálně u informačky je celkem dost shlédnutí. Za to jsem rád, že ano. Je tam i nějaký ten like. Co jsem byl jakože překvapený, jakože u prvního videa, u první informačky bude tolik lajků. Nevím, je tam asi 1 nebo 2. Ale nevadí, aspoň něco, že ano. Au. No a to už sem nepatří, prostě děkuju. Že aspoň někdo se na to dívá. Že tady nebudu běhat jako pičus, prostě jenom tak pro zábavu sám sobě. Snad spolu dobudeme další svět, jako hodně dalších let's playerů. Jasný, bude to trvat hodně dlouho. Možná ne, možná jo. Nikdo neví. Jo, takže asi tak. Prosím, já chtěl poděkovat za to, že jste tady. Ale tak už to nebudeme hrotit a jdeme dál. Počul se nežrat. Chtělo by to pec. A to budu asi teďka hnedka udělat. Au. Jasně, jasně.
Ne, prostě faile, dej to do TT, prostě tam to upečeš, to je v pohodě. Kurva. Tak jo, hnedka jak se nám dodělá žrádlo. Půjdeme dál. Nečekaně, jasně, já vím. Snad najdeme i nějakou... co jsem to chtěl říct? No, jo, snad najdeme... No, jasně. Snad najdeme... Jo, už jsem to našel, dobrý. Tak nevadí. Chtěl jsem jakože říct, že najdeme 3 druhy dřeva, aby jsme mohli mít hezký baráček a ono to je všechno. OK. Dobře. Nevadí, nevadí. Si sákne. Prostě jsem blbej, nevadí, v klidu. Doufám, že na tom videu to bude všechno dobře slyšet. Kdyby ne, tak napište do komentářů. Hej ty kokos. Kokos. Hej ty kokosko, prostě je to moc potichý, dej to na hlas. Já se podle vás podřídím, že jo, nevadí. Všechno se dá spravit. No. No. Nějaký stromy si vezmu určitě. Jakože nějaký z těch sazeníčky. To by nechtěla. Proč jsem to pohrál znova sebral? No. A už ten seberu. Ožehni to maso. Ne, zabít znova je nebudu. K tomu se to znova píst, protože já to nemůžu mít syrový v inventáři. Tak jo. Černém si petíčku. I crafting table. A jdem dál. Určitě si říkáte, ty vole, on zase bude jakože nudně, plně jenom to natáčet, jenom survival mode, to bude v prodeli. Ne, v klidu, budu natáčet i třeba ten s game modem, že jo, můžu tady stavit nějaké stavby, prostě můžete mi říkat, co jsem to postavil za šurákoviny, nebo vám ukázat, jak se staví třeba nějaký zámek, bude podle předlohy, nebo bude nějaký servery, prostě všechno bude. Dolík. Au. Všechno bude tak, že budete v klidu, načujete se. O, asi tak no. Chtělo by to už nějaký... Tady to bude kratší video, jasně, nebude to nějaký 30 minutový video, budete mít tak 10 minut, pokud to nebude, ty vole, jsem to vyseru, nevyseru, pokud už to tak těch 10 minut nemá, v tom případě to bude delší, že ano. Až najdeme nějaký vhodný místo na domeček, který se mně bude líbit. Když se mně bude líbit, tak se určitě bude líbit i vám. Protože já mám takový dobrý vkus, jasně. Všichni jsme se zasmáli, dobrý. No, musíme to najít dřív, než se setmí. Ohře už se setmělo. Nevadí. Tak takovýhle útes, ten je fajný. Tak už vím, kde to bude. Hodně dřeva na přítop. Důl hnedka pod barákem. Krása. Tak. To je úplně ideální. Takže asi za kamerou to tady vysekám, abyste se mi tady neunudili. Tady to prostě vyčistím. Uděláme si tady baráček. Minimálně tady udělám plošinu, že ano, jasně. Udělám si tady hliněnou plošinku. Abyste na to nemuseli čumět. Pak tady udělám barák. Budu se snažit, aby to bylo aspoň trošku hezký. Já vím, já jsem dneska nějak vtipnej. Vystít je rovný. No a asi tak. Takže určitě dneska vám děkuju za pozornost. Zombíky. No tak dobře, ještě pro prdel jste země nějaký zombíky. Já to tady označím. Že mohl bych to označit líp. Jak to pak našel? Ano, přesně tak.
A tak jdem. Jasně, jasně. Já to prostě, no, prostě v klidu. Když si říkáte, jo ty vole, hej, to bude jump století, ty vole, hej, to trefem, to bude úplně krása. Nasrát. Jasný. Takže zabijeme si zombíka, vrátíme se. Ne, nevrátíme to, se vrátím za kamerou už. Polihni. No, nevadí. Pojď sem. Tak já už rovnou udělám outro. Takže děkuji vám za dneska za pozornost. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, rozhodně zanechte like, že ano. O toho tady jsme. Pokud chcete vidět, jak mě někdy Dobře, to už jste viděli. Chtěl jsem říct, jak mě někde odbuchne creeper. Dobře, to už jste viděli. Jestli chcete vidět, jak tady někde chcípnu, jak malá děva. Nebo něco poseru. Nebo řeknu úplný píčoviny, nebo se zase zaseknu. Dejte like, pokud ještě nemáte odběr. Koukněte se na další videa. A to bude asi tak všechno. Děkuji, že jste tady dneska byli. A čau.